Martin Vyčítal, reprezentující Řepčín Karlem. Prosím, projeď si parkour, ale neprojíždět mezi kužely. Necháme koníčka okoukat. Děkujeme za pozdrav. Můžeš startovat. Pan Bláha naměří čas. Martin se rozjíždí. A má odstartováno. A jede. Martin už je zkušený jezdec. Účastní se poháru Alcafe. Myslím, že jsem velice dobře a vidíte, že ty obraty jsou v úplně jiné rychlosti než u začínajících jezdců. Přísedícího udělá jeho drahá polovička. Má odvahu si za něho sednout, já bych za ně nešel. Musí je opatrně, abych nestratil večer, by neměl večeří. A blíží se nám do cíle. A jedem. A máme ho doma. Takže máme tu 3 trestné vteřiny za projetí devítkou a je to 53-49. Přijíždí majitel Řepčína Karlem, Radek Kašpár. Radek jede s párou. Má tam zkušeného Řepce, Karlem Hemingway. Druhého koníčka neznám, ten začíná. Radku, omrkni si to. Až budeš připravený, dej nám vědět. Jsme připraveni. Děkujeme za pozdrav a můžeme startovat. Časomíra je připravená. Dáme první nájezd. Radková oblíbená hudba. Tak doufejme, že mu to bude skočit tak, jak na place. A jede! Trošku nám to nevyšlo, zvolníme tempo. Výborně to vidět vymyslel, krásně skorigoval koně. Přece jenom o něco těžší vést dva koně než jednoho koně. Mnohem přesně musí najíždět. Opatrný. Zatím máme pouze 3 trestné body, tak jako u Martina. A blížíme se do cíle. Plus 3 trestné vteřiny za zhození na dvojce. Připravený, dej nám vědět. Děkujeme za pozdrav. Můžeme startovat. Držím palce. Vojta jezdí prvním rokem. A docela se mu to daří. Tak doufáme, že nám to ukáže.
Hajde! Vidíte, že někdy klidnější tempo je lepší než hodí balonek? Projekt bodu, který jsme ještě neprojeli, by bylo eliminé. Trojkou projet může, tu už projel. Takže vedení v tomto kočáře je úplně jiné. Nemůže si dovolit tu rychlost, tak jako kluci v krosových kočárech. Děkujeme za krásnou jízdu, Vojto. Teď uvidíme rodinný souboj, otec versus syn. Když budeš, Pavle, připravený, jde nám vidět. Děkujeme za pozdrav, můžeš startovat. Tímto kočárem už musí být člověk trošku rozvážný. Zvláštní s parádním kočárem nám dajte dva driftky. A blížíme se do cíle a uvidíme, kdo bude lepší, otec nebo syn. A pojď domů, Pavle, pojď domů. Mládí zvítězilo, Pavel zajel v čase 1.18. Jedna vteřinka nám rozhodla a oba dva nám ukázali, jak se jezdí parkour čistě, bez hodění jediného balonku. Děkujeme za krásnou jízdu, Pavle. Nejlepší čas po součtu měl Martin Vyčítal 56.49. Druhý byl Radek Kašpar 1.09. Druhý byl Vojta Blažek, třetí byl Vojta Blažek 1.17 a čtvrtý Pavel Blažek 1.18. Všem gratulujeme k prvnímu místu. Nikdo nebyl horší, nikdo lepší. Na levou ruku poprosíme o kolečko. Vyčítal a Chris na Genesis. Radek Kašpar, Plamený hřebec, Karlen Hemingway.
dokáží konkurovat. Děkujeme za krásnou výzdu.